Vítám vás v Lazničkách, v krásné a v klidné vesnice blízko Výklek a jen pár minut od Olomouce. Mé jméno je Petr Zach a dnes vám ukážu dům, který je snem pro každého, kdo hledá klid a prostor pro fantazii. Tento dům má přes 200 metrů čtverečních a je umístěn na pozemku o rozloze více jak 1200 metrů čtverečních. Interiér si můžete vyladit dle svých představ. Tady si můžete představit moderní kuchyň, vedle jídelní stůl a hnedka za mnou krásný moderní obývák. Podle mého to může vypadat třeba takhle. A pokud si budete chtít někam vyrazit, tak v okolí máte lom Výkleky, kde si můžete jít koupat s dětmi. Nájezd na dálnici je tak blízko, že do Olomouce dorazíte jen za pár minut. To je ideální pro víkendové výlety nebo rychlé nákupy. Na zahradě budou děti opravdu nadšené a vy můžete pořádat rodinné grilovačky, zahradní párty nebo jen relaxovat se sklenkou vína. Tak se nezapomeňte podívat na více informací o tomto domě. Najdete je na webových stránkách zach-petr.cz/prodej domů v Lazničkách. Tak co? Přijďte se podívat na vlastní oči? Budu se na vás těšit. Dobrý den, já jsem Petr Zach, jsem realitní specialista a děkuju moc, že jste dokoukali toto video až do konce. Pokud potřebujete pomoci s prodejem nebo pronájmem vašich nemovitostí, tak mi zavolejte a sledujte mě na všech sociálních sítích. A nezapomeňte odebírat tento kanál.